Takže když si postavíš nějaký, jak se tomu říká, ne camp, ale nějaký mining camp a tam bude těžit teprve. Oh. Kvary, no jasně. Podobně jako to bylo třeba v AG, že jo. Počkat. Ne, funguje to. Takže ty musíš Ečkem ho vyvolat na ten kámen, jo. Dej mu krumpáč, jak mu můžu dát krumpáč? Next up. To nejde asi úplně, ne? No. Tak hele, Angele, zkusím tě zaměřit na tamhle ten kámen. Jo, funguje to. Můžete být aktivního Pokémona jenom jednoho, že jo? To by dávalo asi smysl. Nexty věřím tomu, že určitě jo. A krávo, musí to kůle. Jak tě včera bavila Hearthstone? Hele, bylo to dost hrozný. Ta meta je fakt úplně strašná teď. Jedna... Ne, jde to vážně jenom s jedním. Nevadí. No, já budu jako chvilku těžit a pak se vrátím zpátky. Potřebuji toho dost, no. Jako aktuálně bych se třeba nebál vůbec, kdybych teď po Hearthstone ladder nehrál. Protože to je opravdu jen o dvou balících, ale zase ta meta je venku dva dny. Pořád to má svoje. Abych nebyl akorát jenom hnusnej. Ahoj, Mimi. A já chcem být tvojí Pokémon. Jinak zdravím a želám šťastnou cestu. Děkuju. Já tady jako možná pro tebe někoho mám, teďko ne zrovna, ale podívám se. Party chci chytat Pokémony s bonusem. 10, potřebuji 3 kočky chytit ještě, jo. Počkej, Dinosom. 3 kočky potřebuji chytit. Zatím jsi neumřel. No tady se upřímně docela těžce umírá, teda aspoň zatím. To mě zajímá, kdy to začne být těžký, ta hra. Jo takhle, takže vy můžete assignout nějakou práci, ale v momentě, kdy začnete bojovat, tak oni začnou bojovat s vámi vždycky. Jdi do něj, do toho dinosaura, jo. To je moc brzo, ne. To nemá smysl, to je ještě vážně moc brzo. Podle mě. Jo, tak já věřím tomu, že ten kombat má i potom nějakou hloubku, jenom je otázka, kde je, no. 100 kamenů, 70 dřeva, dobrý. Jdem. Let's go. Nechápu, jak může být tohoto víc diváku než Baldur's Gate, když se tady děje úplný hovno. Luby, vítej na českém Twitchi. Českého diváka zajímají akorát drámy. A mafie. A to je bohužel těžká realita. Ha!
Co se tady děje? Proč se mlátí ty pokémoni? Ty kámo, koukám, že mi tu se celkem rozjete, jak to tady rozjebal. Tak musí být nějaký sebeřek, který jsem ty sračky natáhal, hej? No ale zase buďme jako féroví, kdyby se semka dostali diváci z YouTube, tak by na českém Twitchi moc lidí nezůstalo. Dej to do saura, já to zkusím za chvíli. Já jsem ještě tady nějaký, co to jsou, ty fragmenty. A půjdeme stavět bázy. Počkej, já mám špatnou sekeru na něj? Stone Axe. Jo, potřeba Mining Axe, jasně. Okay. Nice. Čete, jaký vás content baví na Twitchi nejvíc? A nebo u mě? Teď se ptám tak trochu jako obecněji. Politika. Neuvěřitelný. Šerim bavlí politika. Tak kámo, to je ženská, ty vole. To se vybral. Can be assigned. Aha. Valdruid, drama, hororový hry. Reakce vydělá všechno kromě her. Yes. Mě bavíš ty? Kámo. Robo se nebojí. Robo se toho nebojí. Kecání, jo, to chápu, no. Jsem za to, že se prý spousta lidí na mě kouká před spaním, aby usnuli, což já fakt nechápu. Ale zase jako lidi jsou různý, no. Tak já to mám trochu kamene. Kamene těžké jako prase. A dám je. Let's go. Protože uspáváš. No, to bych neřekl, že je takhle jednoduchý. Že bychom člověče zjistili dostali tu bázi. A bude stát strašně moc dřeva, co? Infrastruktura, foundations. On tak koukám, stojí tak málo dřeva, že to asi klidně rovnou udělám. Já to nejde. Proč to kámo nejde? Made of wood, easy to break. Prší tam, zatím se mi to ještě nepodařilo. Že by tady pršelo. Jo, tak tady mám nějaký problém si chytit toho. Ty struktury, takže začneme tím, že uděláme asi schody. Okay, kde je problém? Proč mám vždycky problémy se střechou, kámo? Ale vždycky. Jak těžký to vůbec je? Zatím vůbec. Zatím je to velmi jednoduchý, ale přijde mi to přijde. Teď. Build. Výborně. Takže je to jenom o tom chytit ten griff. Mám to. Spaní. Ideální. Jo. Takže survival to je takovej poloviční, protože se tady dá skipnout celá ta noční fáze. No, a jdeme queueovat, máme teďko toho spoustu. Takže. Co to je Crusher? Co to je Crusher? Lodging site.
Může produkovat dřevo v bázi, potřebuje pala, který může těžit dřevo. Jo, a tohle je stejný, akorát na kamení. Takže uděláme stone pit. A teď mě spíš zajímá, kam já ho můžu postavit. Třeba sem. Jo, to, co je modrý, tak teda ještě může být moje báze, pak už to je moc daleko. Fajn. Build. Chci proskoumat mapu? Chci. Já jsem se takhle ještě nějak dostal z báze. Je to online, ano. Má tady mulťák. Výborně. Jo, takže ono to... Funguje tak, že já tady nechám někoho otročit, teda pracovat. Byl to ne? Jo, ale já ho musím asi nechat v bázi, co? Takže, dáme management menu. Já jsem mu zpátky ovečky a pošlu tam třeba Mituse. A třeba Angela. Tak a potřebuju já vám dvěma dávat práci, nebo ne? Nebo to pochopí? Jo, tak asi moc ne, čověče. Jak bych to chtěl udělat, když já kliknu na tu stavbu, tak bude tady třeba jednout ty frajery, taky ne. Ne. To je podivný. Takže možná mají třeba problémy s tím, že jsem moc daleko od té báze. Lift. No. Já, nebo ho takhle prostě odnesu. No work available in immediate vicinity? Ale to není pravda, vole? Kámo. Tak ještě jednou. Co se kurva teďko děje? Takže by jeden z nich třeba neměl zrovna tuhletu možnost pracovat, jo? A, už to pochopil. Výborně. Skvělý, kámo. Nice. Podle mě oni pracují akorát v dosahu toho kruhu? Jo, tak to já chápu. Nice, tohle byl 8. 9. a ještě mi chybí jedna kočka. No, na co to může být třeba taky tím AI, že já mám tady bázi v prostoru a tady je akorát ta benče a oni ty pokémony se spavnou daleko od toho. Hele, kdo ví. No, takže v každém světě kuřata se tváří, že nepotřebujeme, ale potřebujeme kočandy. Takže Jindra půjde pracovat, Sherin a ještě Milton, jo. Dobrý. Kde je můj Pokémon? Chat. Subové. Poslouchám vás. Já ne, dobře. Ještě někde? Okej, okay. Nechám vás žít chvíli.
Peter Blich, ok. Jaký to zatím je? Hele, zatím je to úplně perfektní teda. Já chci být včela, no to si počkáš, ty vole. Ale ta se zvládnem. No v každém případě, máme teďko postane Stone Pit. Potřebujeme lodging site, ale my nemáme nikoho, kdo by dokázal těžit dřevo, takže potřebujeme pak Pokémona, který umí těžit dřevo. A pak ještě Crusher. A ten funguje na rozbíjení kamene a dřeva. Aby z toho dělal jiný materiály. Možná opice? Dobře, když se podívám do paldeku. Je tady někdo z nich, kdo má lumbering? 4 by to mělo být. Ne. Zatím ne. Lodging site. Jo. Takže vždycky je priorita pro ně postavit něco. Skvělý. Tak jdu zatím makat, jo. A tady jsou ty berries, jako nepotřebujeme. Medník prý ruší se, nebo je včela. Medníku, prosím tě. Já třeba vůbec taky nevím, jestli v téhle hře se jako hraju včely, jo. Storm Angel is taking a break. Jak si bereš break, kámo? A chci ještě úl? Nemám ti postavit rovnou i hotel, vole. Krása. Já souhlasím, medík, musím být včelem, i tak taky ruším suba, jděte fakt do prdele normálně všichni. Ty vole. Potřebuju dřevo na ten Crusher. To ještě udělám teď. A pak budeme prozkoumat tu mapu hned, no. Ty mám vůbec já nějaký... jídlo. Jo. A ještě se musím opravit věci. Já jsem tak rád, že se v téhle hře nerozbíjej matra. 102, aha. Tak to je na nic. Zatím teda pořád váha. Nerozbíjejí itemy, protože bych se jinak z toho fakt nasral. To byla jedna věcí, která mě v Zeldě tak hrozně srala. To nebylo zábavný. To opravování je úplně v pohodě. Mě zajímá, v jaký fázi hry ty Pokémony můžou získat ty zbraně. To bude asi až hodně, hodně za dlouho, tím tempem. Desátě z dřeva. Krásně. To se ti ukáže v tom rádoby Battle Passu. Mě zajímá endgame? No, to mi taky čověče, ta endgame by mohla být v téhle hře fakt strašně dobrá. Kdyby to potom bylo nějaký, řekněme, jako útočení s Pokémonama proti nějakému mega Pokémonovi, takovej malý Monster Hunter. To by mohla být strašně dobrý, no.
Je, oni odnášejí kameny. Proč je odnášejí? Proč je dávají sem na zem? Počkat, teď jsem nepochopil. Že by je nechce do té krabice? Jo, takže já bych možná mohl přímo udělat krabici pro ně. No nic, postavíme ten crusher. Ten uděláme třeba tady. Alebo. Vy takhle medníku, jakože se potom v endgame mě ukáže, jestli ta endgame je dost těžká na to, že potřebuješ hrát třeba s kamarádama. Jakože třeba 1v4 nějaký těžký boss, chápu. Výborně. Jo, takže ty můžeš udělat fragmenty z kamene, anebo vlákna z dřeva v tom crusheru. Yes. Proč zatraceně odnášej to kamení odsud pryč. Taky zajímavý. Máme tady dalšího adepta na ban, let's go. Už to tady dlouho nebylo. Já jim tady asi udělám takhle čestu. A dáme ho sem. Šikovný. No a já možná pak tady zbořím jednu tu stěnu, aby to bylo trochu průchozí. Takže, máme dost šípů? Ne. Takže uděláme nějaký základní šípy. Třeba... Tohle je 33 šípů, že jo? Jo. To je tak akorát, podle mě. Kde to chvíli trvá. Jo, takže zrovna včely, tak jsou 50. a 51. Pokémon, jo. Tak to se medníku asi docela počkáš, ty vole. Třeba 2 týdny. Taky se to asi koupím. Já jsem se to schválně kupovat nechtěl, že to jako zkusím na Game Pass, no to je fakt dobrý. Mně třeba přijde, že už teďko na začátku to je lepší než Rust. Že to má takový normální, rozumný progres a není to moc hardcore. A podle mě to bude taky docela náročný, jako třeba do budoucna, že jo. Je pravda, že ty palové nebo ty Pokémony tomu dávají úplně jiný rozměr. Vy, co jste hráli Ark, po jak dlouhý době máte třeba prvního mounta? Nebo nějaký zvířata? To musíte vás strašně dlouho, ne? Nejdřív uděláte nějaký základní matra, nebo nějaký gír, potom bázi. A až teprve potom po hodně dlouhý době se něco děje. Hnedka. Ok, tak to budu zpátky. Takže to jde tím pádem. Tam je to hodně rychlý. Dobře. Tak, 10 věcí. A jedem. Jo, takže ty zase víš, kudy co máš dělat, tak je to hnedka. Rozumím. To bude hodně podobný v téhle hře tím pádem. Když tušíš. Tak Esquire, base upgrade. Nice. Postav lázně, furnace, abery plantation, další, jo. Aha. Jo, tak já si udělám tu plantáž teď hned. Tak to mám hotový. Vidíte, on to je v produkci, by to mělo být. Lodging site ne, tak to bylo jídlo. Výborně, nemám dřevo. Skvělý. Takže uděláme teď jednu věc a to je to, že se budeme projít a podívat po mapě trochu, ne? Jo, a oni sem kam odkládají tu kamení, to je skvělý. Tak jedem.
Jo, tak se nám možná mohl vzít nějakého Pokémona s sebou. Bychom zkusili třeba sundat to dinosaura toho prvního. Tohle je opravení, jo, skoro všechno. Nice. Tak, sort a dáme sort by level. Já, vemu tady třeba Knedlu s sebou, jo. Tak Knedla bude můj místní Pokémon. Motivation leader. Lol. Já to zaseju. Ještě mi kámo chybí postele, do prdele. Storage, pal box, infrastruktura. Jo, to uděláme hned. Mhm, overlap. Stavíme. No a stačí zatím jen jedna. A se začala hořet. Lol. Petře, uhasni. Já ještě pořád hořím? Jo, tak tohle je zajímavý problém. Takže potřebuji dokud taky dávat bacha na to, co se děje. Tak přátelé, fungujeme ještě pořád chat. Ne, ne. Kápu, no je sobota, já tomu rozumím. Všichni šli chlastat. A jestli se hraje LEC, tak docela to chápu, no. Protože se tam hraje, kdo tam dneska hraje Humanoid? Mára tam hraje. To se zdá zážitek, no. Ty vole. Počkej, partner skill Eglayer. Občas snese vajíčko, když je v ranči. Jo. To je zajímavá mechanika. Počkej, my máme Eliško 4 týmy v LEC, kde jsou Češi, jo. To je dost čílený, ne? To je nějak hrozně moc? Mně přijde. Dámy a pánové, slyším shiny Pokémona. Vidí ho někdo? Zajímavý. Já si vezmu luk. Nice. 30. Jde na toho dinosaura. Já bych hrozně rád, ale já ho nemůžu najít. A hlavně teďko mi tady svítil nějaký shiny Pokémon a já nevidím, kde je do hajzlu. Giant X taky je Jackies a Patrick, ve FNAT jako je Nightshade a Humanoid. Jo, sorry, Nightshare, ne Nightshade. A ve Vitality je Karzy. Jo, já jsem žil v tom, že totiž Karzy a Humanoid hrají spolu, takže to už se taky změnilo. Ok, děkuji. Level up. Tak, a teďko Paldekové. Tady je ještě bonus. Ne, ne a ne. Ty, Knedla tady dobře bojuje teďko. Počkat. Čete, vidíte ty koně?
moment. A to vypadá, že je moc velký level tohle. Tam je ten Deary level 9, to je tak akorát, čověče. Tak pojď. Utek nám, no, samozřejmě. Je to zajímavé, takže ono to ještě taky je možná o tom, že by se některý Pokémoni spavnovali akorát v noci? Výborně, Gumos. Tak co pak dělá Gumos? Planting. Jo, on sází semínka. Skvělý. To je třeba úplně perfektní. Ha! Ach jo, to je smrt. Takhle mi utíct. Druhej. Heh. Už to mám koupení, by the way, je to v hajzlu, já jsem vám to říkal, no. Další. Jo, samozřejmě. Ty bláho, ale je to vážně strašlivě, strašlivě rychlý zábavní. Ten tutorial je dlouhý. Jacky jsi byl předtím v Entropiku. No vidíš, to máme společný s Jackysem. Kámo, on má fakt hodně životů. Ha! To prdele. To prdele. OK, tak tohle je dost zajímavý. Můžu nějak, já můžu rolovat, aha. Shit. Výborně. Ha, ty vole, to byl rol. Ty on má je zabije, ne? Tímhle ten pán. To je smrt. Zabil mě, ale chytil jsem ho. Zabil mě, ale chytil jsem ho. V pohodě. Ježiš, já tam mám veškerý gír, jo. Oh shit. Petře. Dobrý, já se tam musím teď hned dostat. Jo, tak já koukám, že potom... Vypadá to, že později to farmení věcí tak je poměrně jednoduchý. Mám já v Pokédexu toho koně nebo nemám? Party. Nemám. Dobrý, jdu se teďko prvně pro věci. To je priorita číslo jedna. Možná bych se mohl třeba zvednout staminu. No. A jdem. Vemu to vodou. Au. Ježiš, to je skvělá hra, ty vole. Jak je možný to, že na té indie scéně vznikají takovýhle klenoty? Pořád. A pak je tady Ubisoft a Starfield. Dobře, možná bych mohl začít zmiňovat jiný hry než Starfield. Redfall. Gloom. Ano, Gloom. Indie scéna je plná klenotů. No a toto ještě máš, to jsme se ještě dostat třeba k Undertale Yellow, jo. To bych si taky třeba chtěl letos zahrát. Tak.
je strašně cringe. A to je teda, takhle, Ubisoft letos vydal jednu dobrou hru a to je Prince Persie. Ale mám takový pocit, že jsem asi jediný, komu se ta hra líbila. Protože... Vážně je vedle. Vedle mýho gíru. Ten boss. Brácho. Přicházím v míru, jo? Skvělý. Já tamhle je quick travel, který jsem se odemknul. Vytáhnu si luk. Tak, a teďka bych měl být na chvíli v pohodě. Tak, máme v partii nějakého Pokémona Knedlu. Kativa Gumos. Když je v týmu, tak ti pomáhá s katováním, se sekáním stromů. Jo, kočky vám zvyšují zátěž. Kočky vám zvyšují zátěž, to je skvělý taky. Jo, takže to platí, když je v týmu. No tak jo, tak jdeme zkusit schválně rychle rychle sekat dřevo. Děkuji, co to udělá? Jo, 93 to je hodně. To jsem já, jo, ten velký Pokémon, to je Eliška, přesně tak. Ty, ta hra je vážně pěkná. Říkajme na nespravě to Sterblich, tak sorry, Sterblich. Vítej, kámo, děkuji. Sekání stromů se říká kácení. Oh, děkuji. Možná se jednoho dne naučím česky. To je pravda, ano. Dedikovaná slova. Tak sto dřeva, tak Foxy, pojď ke mně. Ne, já jsem ji nechtěl zabít. Oh. Sakra, tohle byla hrozná chyba. Oh, nevadí. Tady nějaká česta. Tak ji vybereme. Ten byl čtvrtý z deseti, jo, výborně. Čete? To je další liška. Čet, hele, vidíte ji? Taková krémová docela. Vážně? Ahoj, ako je na tom tvoj Czech Cloud Plus? Hele, dneska jsme to řešili do rána s tím, že pořád čekáme na odpověď od YouTube, takže zatím jediný, co můžete, tak je to, že se to řeší. A děkuji mezi. Neříkej mi, že jsi outsider. Ne, že mě to zajímá, ale když už tu jsi, tak můžeš chytat nějaké Pokémony. Take this. Jo, děkuju. To jsme teda kámo jako fakt pomohl. Počkat, vejce? Large common egg. Postav si inkubátor na vajíčka, aby se ho mohl inkubovat. Krávo. Já už jsem tě teda na to asi přišel. Čem je to kombinace? Tato hra je kombinace Slime Rancher, Pokémonů a Rastu. A to jsou podle mě ty tři kombinace, které dělá fakt dobře tahle hra. Aspoň zatím. Já tam je další soula, koukám. Tak já se pro ní rovnou podívám. Ha.
Nejvíc je to arka Pokémoni. Jo, já pořád se podívám na ten praškený ark, no. Jak jsem ho nehrál, tak nemám know-how. Ono je pravda to, že spousta těch survival hry jsou všechny si strašně podobní. A proč to můžu vlízt ven? Jo, tak tohle je dost na píču bug, co s tím mám dělat? Teď už stojím na něčem, nevím na Jo, tak to byl asi bug v textuře? Jo, vypadá to, že jo. Takže mě ještě chybí jedna ta zelená soula, abych si vylepšil chytání po kešu. Dá se tohle vlíst nahoru? Dá se to vlíst nahoru? Jako v Zeldě. Dáš mi ban? Ne. Takže ty na internetu řekneš i Cloudovo číslo a pak se přijdeš jakoby nic. Hele, Dando, Eliška je jediná, která se mi omluvila z toho mod týmu. Takže Eliška je tady vítaná. To je celé hezký zvíře tohle. Je to dobrý, hele, je to úplně skvělý. Je to úplně skvělý. To by taky bral. Hele, tak jako, je to jednoduchý, každý má v tom jako svůj nějaký náhled, no. Tenzí. Teďka jsem něco chytil, co to sakra bylo? A kde to je? Lifmunk. Výborně, takže tyhle travní kundy, Pokémoni, tak už můžou i těžit dřevo. Počkej, ale co jsem takový chtěl za Pokémona? Jo, tohle je ten Jo, oni mají dokonce dvojkový těžení dřeva. Takže já tohohle dýra mám buď to v bázi, anebo někam se ztratil. Kaprity ještě to jsou zvířata, melpaka, ty vole. Dinosom. Já tady je mamut. Ta paverka může mít kalacha. To chápu. Já jsem ji nechytil tu? Tu srandu, je to možný? Já jsem se asi doma je zbláznil, ne? Je tam zase nějaká česta. Beberku si chytil, aha. Yes. Výborně, takže tohle je ono, jo, Lifmunk. Lifmunk, skvělý. Ok. Takže teď už se jdeme akorát postavit bázi na bázi, která bude těžit dřevo. Oh shit, chat. Vidíte je? Tyva, co to je? Au. Oh shit. Je, tak ty si teda neděláš žádnou srandu, jo? S tím útokem. Au. Teď.
Výborně, to je... Já jsem dostal nějakým spelem, aha. Oh shit, puste mě! Ne! Já jsem taková píča. Bože můj. Nevadí. Nevadí. Dáme respawn v bázi. A pokračujeme. Co bych tomu řekl? Klasický výser, že jo? Tak vás tu nechám. Tak a já si vezmu... Já si vezmu... Minus tebe a minus tebe. A vemu si plus tebe a plus tebe. A tenhle dýr by teda měl být schopný těžit. Pojď sem. Jak se ta hra líbí, je to úplně skvělý. Ježiš, to je hustý, kámo. Vidíte, jak makej? Tyjo, to je, takhle vypadá správnej chat, jo? Tady těžej, makaj, tak to má být, ty vole. Yes. Tak to má být. Žádný sraní s tím. Prostě otrasy, neříkej prosím mě to slovo na O. Děkuji. Já se portnu... Dá se portnout osuď? Nedá. Enhance pulse. Jo, takže já můžu pak přes souly si vylepšovat pokeše. Tak to je otázkou, kdo bude můj bojový Pokémon. To se ještě musím rozmyslet. Tak, kde pak jsem já umřel? 100 metrů nahoru, tamhle. Strašně špatné místo. Netáčete, musím se přiznat, že to řešení toho Czech Cloud Plus kanálu je vážně strašlivý, jo. Ale tak nějak pořád doufám, že to dopadne dobře. A nakonec konců nic jiného nám jako nezbývá, no. Je to ta pravda to, že teďko se dějou strašlivý věci, jak Redemo ještě sebrali ten partnerák, tak si úplně říkáš, jestli vlastně má vůbec smysl zůstávat na YouTube, protože to je fakt jako nejhorší stabilita kariéry, co jsem kdy viděl. A to jsem já jeden z těch lidí, kteří třeba pracovali v reálu, jo, takže se člověk říká, ty vole, to je strašný, jo. Tohle má jeden level? To zabiju rukama, ne? Já nemám pokéball. Aha. No, nevadí. Kolik máš příjmu z YouTube? No, doteďka to byla veliká část mýho příjmu. A ta se teďko docela rozpadla. Partneři stejný. Jako, teďko to je v takovém jako docela zajímavém stavu, no. Teďko dostává můj největší část mýho příjmu jsou moje subové. Což naštěstí se teda ukázalo, že velice paradoxně tak jako byste nejstabilnější věc, která jako u mě funguje, jo. Já jsem přitížený. Jak je to možný? Jak je třeba 50%? To daleko víc ještě. To ještě výrazně víc. Jde to se řekit podle váhy? Nejde. Berry seeds, horn. To bude asi těžký. Z toho se dělá medicína. Dobře, tak řekněme, že ty berries nepotřebuji, tak je prostě vyhodím. Všechny. 12. Vyhoď dřevo? Jo, aha, už ho vidím. Yes.
Tak, a teď bych se chtěl třeba portu na zpátek. Umožní mi to hra, neumožní, že jo? Hmm. Takže já musím dojít sem. Já musím dojít semka a pak se vrátit. Pak se vrátit zpátky. Co ty frajere tak děláš? Razlo, já chápu, že vás to zajímá, to vám vážně říkat nebudu. Jako chápeš. Zbytečně moc jako detailní informace pro lidi. Teď se portni? No a jak se mám portnout, friendzone? To není žádná možnost to udělat. Nebo jestli to tady já taky nevidím. No, to je kousek. Tam dojdu. Tamhle u toho frajera je ten marker. Já tady vylezu a půjdem nahoru. Easy. Jaký Pokémon zmlatí všechny, tak trošku no. Jako děsivá je čete ještě jedna věc, a to je, že mi přijde, že to má lepší kombat než Pokémon. I než Alceus třeba. Nice. Tak co pak dělá tenhle Pokéš? Kremis. Farmaří, výborně. Tak a tyhle lišky jsou prej problém, tak schválně. Staty a já se mu staminu. Jdem. Nice. Jsou tady dvě, tři. Ježe, to je taková Eevee. To se mi líbí. To je dobrý porovnání. Já se bez šípu? Aha, sakra. Dobře, dokážu se teďko... Jo, jasně, já jsem to pojebal, já tady můžu vytáhnout někoho z nich, že jo? Dělej něco, Gumo, se dělej. Zase achievement, 10 druhů Pokémonů, skvělý. No, tak tohle byl výborný. Save soulu máme a jdeme se portnout pryč. A hele, další. Ha, já ho netrefil. Vy to můžete i minout. Dva. A minus. A mě zajímá, jaký je ostatní streameři použí jako takovýho boho toho bojového Pokémona. Možná bych tam mohl nějaká vybrat chat, člověče. Musím něco vymyslet, no. Tak, jsme tu. Jdem. Tak, máme extrémně hodně lišku, chcete? Tu ohnivou lišku, že bychom použili jako bojovýho Pokémona, jo? No ona je pravda, že ten oheň. A ažka navíc je to long range oheň, že jo? Jakože co bych jinýho chtěl, no. To je pravda. Ta se používá na Furnace. Jo, Furnace je... Jak se tomu kurva říká v češtině?
Pec, jo, pec, výborně. Co to je za ark? Tohle to je ark akorát lepší. Zaprej. No. Všichni tyhle pokešové tady normálně makají, tak to je skvělý. Kromě toho díra, proč teďko nemaká, nevím. OK. Takže další level. Hot Springs, Furnace a Berry Plantation. Jo, já budu muset tu plantation dát někam jinam, než je ta první. Což je na houby, ale to nějak zvládnem. Dám ji třeba sem. Už jsem Pokémon, ještě ne. Vydeš vteřinu. Tak on tady zalývá a tohle je co? Seed. Jasně, tady chybějí semena. Vytáhnu si trošku. A pokračujeme. Takže my chceme teďko postavit pec, jo. Fox Park Harness. Lol. Jo, takže ty můžeš být i doslova přímo konkrétní struktury na konkrétní pokeše. Poison Bow, Poison Arrow. A jsou různý outfity, které mají elementální rezistence. To si děláš prdel, ty vole, to jsou neuvěřitelné věci. Pal Fluids. Torčky, range, parachute. Jo, tohle je akorát dekorativní. Tohle je taky dekorativní. Jo, já koukám, že tu pec ještě pořád nemám tohle. Primitive Furnace. To bude ono. Dostavíme. O co v té hře jde? No. Je to survival s Pokémonama. Takže bude to být asi nějakou endgame. Bude prostě podle mě porážet nějaký trenéry. Akorát tam ta rozhodně ještě nejsme. Petře, prosím tě, můžeš přestat být impertinentní a odejít z mýho streamu, děkuju. Vole. Tak. Výborně. A tady se dělají ingoty. Karkol to je uhlí, že jo? A z toho se dělá gunpowder, ty vole. Wow. Max, jedem. Tak, tohle se produkuje samo. Required kindling. Jo, takže na to já potřebuju tu ohnivou lišku. Pochopitelně. No, takže už nepotřebuju tolik koček. Propustíme tady Jindru, vemu si Foxe. Hele, Bukšel, budeš moje liška, jo? Gratuluju. A já jsem potřeboval ještě někoho na nějaký typ práce, akorát nevím teďko, koho jsem to chtěl. A kdy bude Jelen? Dobrá otázka. Taky nevím ještě pořád. Ale ten Dungeon Keeper by to mohl být, ale Dungeon Keeper má spoustu jiných mechanik. Nicméně máš pravdu v tom, že taky to je stavění báze a mobek a tak. No. Oh.
Já ještě potřebuji udělat horké lázně. Tady. Dobře, kde já dokážu získat tyhle fluids? Body fluids taken from Epal. Z čeho to kurva padá tohle? To musí být nějaký základní pokeš, ne? Z tučňáků to padá. Jo, palfluids, už to vidím. Tak výborně, tady dokonce i funguje už ten ingot management. Tady se pracuje jako blázen. Výborně. Tak to má být. Já si udělám ještě jednu další čestu. Dáme ji takhle na tady jedno, kam ji dáme. Pracovní tábor už nabírá grády. Čete, jakákoliv podobnost s pracovními tábory je čistě náhodná. Opakuji. Čistě náhodná. Ano. Souly, fragmenty, fluidy tam můžeme dát taky. No a pak mě zajímá to semeno, to bude docela zábavný. Kde pracuju já? Zatím nikde. Takže, zkusím jít udělat nějaký metal věci a na to potřebuješ zpracování železa, že jo? Takže to teďko ještě asi neudělám. A když se podívám teďko na tech tree, tak v tom tech tree tak jsou nějaký poison looky, to je s těma různýma glandama. Tohle je co? Gangster items, to je akorát hezký. Torče, firebow. Parašut chci konečně, že jo? A ten ranč je zajímavý. Jo, takhle, takže ty máš ranč na to, aby se tam měl ovečky. A ty ovečky dávají vlnu. Takže zatím se zdá, že prakticky všechno v téhle hře se dá nějakým způsobem automatizovat. To je hrozně hustý. Tenhle luk tak střílí 3 šípy na jednou. A potřebuje akorát jeden šíp. To chce. To chce, to zní hrozně dobře. Výborně. Jo, akorát to budu chvilku kraftit. No, akorát začíná mít teď problém v tom, že máme strašně málo místa pro ty Pokémony jako takový, protože ty by si chtěli mít. Zpracování dřeva a farmu na ovce a zpracování kamene a tak dál. A to reálně neuděláš v jednom tahu zatím. Takže já půjdu se teď vrátit zpátky k těm pingvinům. Ty zajebeme. Vemu si z nich ty fluidy. Uděláme hot spring a pak si uvidí. Ten čel si udělej. Jo. No já si nemůžu udělat novou bázi. To je právě že až na nějakém levelu. Takže ty potom můžeš být třeba jednu bázi, kde jenom vlastně necháváš Pokémony těžit. A pak druhou, kde máš nějaký farmy a třetí, kde máš x jiných věcí, no. Nice. Old bow. Ty vole, jak může ten sheep look fungovat? To zkusíme, to mě zajímá, jak to funguje. Jo, takže oni dávají mean damage, ale jsou to 3 šípy najednou. Skvělý.
to je hodně nice. Ten parašut jsem chtěl, že jo? Na všechno to trvá. Dva kdo přiběh mi pomoct. Přiběh za sebou doběh. What the fuck? Tak. Jo, takže to je automatika, to je skvělý. Takže co já si někoho udělám? Já se akorát udělám nějaký šípy a půjdeme pro ty tučňáky teď. Jo, ten šíp je, to mě zajímá, ten štít je automatický? Já se jdu jenom podívat, vemu ingoty. Půjdu semka, položím ingoty, nechám je v tom. Tak a já jsem tady chtěl enhancovat nějaký pokeše, že bych si je vzal rovnou jako bojový. Petře. Já se nechám u sebe zatím... Dobrečte, to je můj další Pokémon. Potřebuji jméno. Level 9 kočka. Doufám, že už taky, poslední třeba kočka. Máš Mirku? Ne, Mirku nebudu pojmenovávat. By mě ještě zajebala. Mimi, ty už seš to. Ta Foxka. Jo, takže ty si můžeš vytáhnout pokeše z toho, jo. Počkej, no pulse 3 is available? Jo, 3, jasně. Jo, děkuju. Tohle hodně urychluje do práci. Já jsem pleb, tak to je hrozná smůla. Kdyby tak jenom byla nějaká cesta, jak nebýt plebem. Takže znova. Max. Ano. To je možná zbytečně hodně šipů. Jsem trochu přehnal, ty vole. 400 šipů. Tak já tady nechám makat a možná půjdu... Já vypadá to, že mají spoustu žrádla. To je hlavní. Tak. Let's squire a jedem dál. Ne, já se vemu těch šípů třeba 30. Já jenom potřebuji jich mít dost, protože už to vypadá, že po nějakém jako 10. levelu ty mobky začínají být docela těžký. Na cokoliv. A to je super. Na co je dobrý nebejt pleb? Vidíš záznamy. Podporuje svého oblíbeného streamera. A může se smát plebům. To je to hlavní, podle mě. Máš emoty, ano, ještě máš emoty. No, to bude stačit. Tak, teď mi ještě řekněte jednu věc. Jak se dá používat ten štít? I trepers automatically, aha. Takže, on ten štít ti chytí jednu ránu a on se postupně po nějaké době obnoví, jo. Tak to je skvělý. To je zase úplně výborná mechanika. Jak může tahle hra mít tak skvělý dobrý kombat? Já to nechám makat a půjdeme se podívat k pingvinům. Já se tam asi portnu, to bude rychlejší. Já se tam portnu.
Škoda toho druhého kanálu na YouTube. No hele, Kelte, ono, jako škoda je docela hodně málo řečeno, jo. Jako bohužel, myslím, že já jsem ten kanál nesmazal. A prostě hádáme se s YouTubem už 2 týdny o tom. A už jsme dostali cikrát zamítnuto, no. Já jako věřím tomu, že to vyřešíme. Prostě v nejhorším tak uděláme nový kanál, no. Nebo obnovíme nějaký záložní, ale to je těžký, no. Jo, tak teď mě zajímá, kde se spavnou ty tučňáci, nemají být náhodou tady? Jdu to smazal, protože podle nich to byl fejkový Czechcloud kanál, ano, přesně tak. To je to, co si má právě řešíme už tolik dní. Jo, to bylo možná moc agresivní. To jsou idioti, jsou to úplně idioti, no. Hlavně oni mají ode mě doslova smlouvu a prův, že to jsou moje kanály, mají smlouvu, kterou má Jacob. Já mám pokébali, děkuju. Jsem blb. A je to pain, no. A já samozřejmě naprosto chápu to, že naprosto většina mých diváků se kouká primárně na YouTube, protože naprosto většina mých diváků nejsou děti a pracují. Ať se říká, kdo chce, co chce. Nebo jim to obecně víc vyhovuje. Tak bych to řekl spíš. Oh shit, ty vole. Já prostě nemám ten pokebal do hajzlu. To byl masivní doč. Oh shit. Nevadí. Já jsem si někdo vykoupil YouTube Premium, já vás čete, mám všechny hrozně rád, děkuji vám. Jednoho dne bude ze mě streamer, kterého se zasloužíte. A jednoho dne začnu i dělat kvalitní content. Nebude to asi úplně dneska, ale... Nějak to zvládnu. Můžete nechat dodělat tu... Jo takhle, takže ona ta liška, když tak myslím, pomáhá. No, jeden stačí. Já se tam budu platit prémium, dokud nespraví ty strašlivé reklamy. No a je pravda to, že to začíná být postupní dobou... Začíná mít takový pocit, že kdybych nebyl YouTuber, tak bych spoustu věcí na YouTube nekonzumoval prostě jenom kvůli tomu, jak debilně aktuálně na tom YouTube je. Ze vším. Jo, já jsem se potřeboval udělat ty pokébaly, že jo. Takže acquire, cancel. Ne! Jaký raid? Jaký raid? Počkat, co se děje? Pomoc! Oni na mě útočej? Do prdele. Do prdele. A ještě jelo. Můžu je nějak zastavit? Pas, která chytá paly, které... Výborně, dámy, semka dolů. Jo, tam dokonce není ani timing, jo. Tak to je skvělý. Lol. Skvělá past! Skvělá past! OK, dobrá práce, čete? Dobrá práce, čete? Tohle jsem upřímně moc neočekával.
Ještě se nás vás čeky, je to tak, no. A teda Fiolo, jenom bych ti rád řekl jednu věc, jo. Tahle ta hra je také neskutečně dobrá. To se nedá normálně ani jako popsat slovama moc, jo. Fakt jsem překvapený, jak dobrý to je. Čau, Vilsi. Já jsem si chtěl udělat ty sféry, že jo. Ano, Max, yes. Ne. Tak, pracuji. Taky hrajeme teďko? Jo. Tak naprosto chápeš, kam tím teďko mířím, že jo? Jo, takže ten life moonk na zpracování toho dřeva je úplně k ničemu, takže můžeme dát zpátky. Recoil, assistance, cutter. Je tady někdo, kdo třeba umí vařit? Jo, oni třeba, tenhle life moonk třeba umí vařit, jo. Tak já ho asi vytáhnu ven. Liška, já mám lišku akorát jednu. Jo, a tady mají ten handling a tak, a to je k ničemu zatím. OK, takže já se vytáhnu tady druhý ještě tučňákose a nechám je makat. Required kindling. Recept. Dáme tam třeba těch 1000 berries, co tu mám. O, děkuji. Tak, sféry máme. Já, výborně. Už jsem to vyřešil. Tato kočka se bude jmenovat Indian TV a hotovo. A nezájem. A tady. Ne, bude to prostě Fiola. Easy. Tak, já vyskočím nahoru. Máme dost čípů, ne, u sebe. Yes, máme i nějaký bali. Jdem. Doufám, že Fiola XD dává násobný damage. No já pořád zvažuju, hele, tak to s vámi zkusíme, jo. Já rovnou zkusím dát Fiolovi tu soulu. A OK. Aspoň se podíváme, co to dělá. Jo, takže to zvyšuje životy, attack, defense, attack. 3%, aha, tak to je úplný hovno. Ale to zrychlení té práce je docela zajímavé. Je 160 a 60 dřeva třeba, jo. Dřevo. Aha, můžu já nějak tyhle ty blby přesvědčit, aby šli zase těžit to dřevo? To kamení. Jo, ty vole. Na vodě je to po nějaké době zase srovná, že jo? Tak snad se to zvládne. Dobrý, jdem. Jdeme se podívat konečně po mapě. Doslova tady celý den akorát procházím začátek. Jo, jasně, už vím. Děkuju. Já si odvolám Fiolu zpátky, teďka v Mituse. Lift. Já ho zahodím sem. A tady to koukám stejný, že jo? A oni se po nějaký době chytějí. Jo, tady se koukám sází. Tady se pak zalejvá. A kde je ta liška? Kde je Mimi? Je, ona vaří. Ona vaří, to je hodná liška.
Ježíš, kámo, ta hra je tak výborná, kámo. Kolik máš otroků? To nejsou otroci, jsou to moji pals, aká kamarádi. Oni pracují dobrovolně. To není to stejné. Tak, máme je. Tak potřebuji z vás primárně, ale... Tak, spadly z něho jedny fluidci, jo? Jo, spadly z něho jedny fluidci. Tyve, to bude trvat strašně dlouho, ne, ještě tohle. Jak potřebuji najít těch pokešů vážně hodně. Je tam možnost na shiny? Hele, je tam, a my jsme už našli shiny Pokémony 2. Doslova na začátku hry. Ale co to dělá, jaký to má efekt, nevím. Hele, Soula, výborně. Ne, to, je to žurnál, aha. Melpaka, jo. No to chytíme, ne? To prd... Ha! VTF, co to bylo za ránu? Oh shit. On jí zabil dřív, jo? Dobrá práce, Fiolo. Au. Tak schválně. Nice. Víte, že to je strašně zábavný? On tady někdo ještě přemýšlel nad tím, že i ta difficulty toho chytání dává smysl, takže jakmile ty přejdeš třeba do levelu 9, tak najednou ta hra začne být výrazně těžší. Alpaka plive. A kde je? Melpaka. Jo, takže ta je na farmaření a z ní padá vlna. A dá se na ní i jezdit, jo. Jo, ty máš později lepší pokébaly. Aha, tak to je dobrý spoiler. Ne, to mi nenapadlo. To mi nenapadlo. Tady je doslova nula tučňáků. A dost. No, ty vole. Já jsem ho fakt netrefil. Já jsem ho fakt netrefil ani tím jedním pokébalem. Stůj. Shit. Nice, kámo, výborně. Jo, Black Foxy, jsi si jistý tím, že shiny je akorát pro vizuál? Teď se ptám, já jsem samozřejmě tu interakci ještě pořád neviděl. Je, yes, slepičky, tady spěj. Haha. Minus. Sorry, holky, je z vás poměrně hodně expů. Au. Jo. Jo, minus. A znova, jo. Ty vole. A dost, kámo. Dost. Nice. Level up. Let's go.
Tohle je vejce? Veliké tmavé vejce. Ha, kdo ví. Když je to v Pokémonech, tak to je tady podle mě taky. Dobrý. Můžeš v Pokémonech mít na Pikachuovi AKčko? Můžeš dát Totodileovi SMGčko? Já se obávám, že nie. A bylo by to asi lepší, kdyby to šlo. No. Otázka, kdyby jsi to dělal? Tak, otázka je proč... Na to je jediná správná odpověď a to je World Domination, že jo? Hele, to je Hudhud, že jo? Z původních Pokémonů. Nemám Pokéball, sakra. Ach jo. Škoda. Budeš coverovat americký volby. Už jsem na to buchto, tak třeba po 60 za poslední týden. Ano, budu. Od příštího týdne jedeme úplně všechno. Já vám představím, co se bude na streamu měnit. Bude se to měnit poměrně hodně. A jak to budeme dělat? S kým budu spolupracovat? Ano, budu kolabovat. A fakt se na to, kámo, těším. Jsem si docela jistý, že takovej mňau by třeba s AKčkem uměl? No já mám hlavně pocit, že v originální mance Pokémonů, tak dokonce mňau měl Glocka. A teď si nedělám legraci, že ho normálně používal, a dokud nejoinul tým Rocket. A teď se fakt nejsem jistý, jak to tam přesně bylo. Ale vím, že jsem to nikdy viděl, a že to bylo opravdu součástí toho lodu. Jak to, že je upset and not willing to do any task, kámo? Kde je můj? Co se stalo? Kde seš? To máš jako malou postel, nebo? Zajímavý. Má depresi. Jo, takže můj průměrný divák. Detektiv Pikachu mě taky zbraň. Dokonce, to jsem tak nevěděl. Tak, už chce? Quite stressed out. Jak ho můžu odstresovat? Open menu. Pet. No, vidíš. Hodný divák. Hodný divák. Jeho nemá jméno. Kdo chce být, čete ten? Kdo chce být? To je kolega. Já. OK. Dohodnuto. Bude to hodný kluk. Je, ale to koukám pořád ve stresony. To je zajímavý, co s tím uděláme. Já se vytáhnu z stamenu. Zase znova. Dobrý. A jinak koukám, že všichni makají jako blázen. Rýst tam můžeme naházet. Šípy. Jo, já můžu ty fragmenty rozměnit z... kamene, výborně. No tak rovnou to asi hodíme do maxu, dám jich 50. Jo, chápu, takže tohle by mělo normálně být asi někde u vody. Ale on to zvládne obsluhovat ten tučňák. Co to je ulcer? Jakože má nějaký zdravotní problém.
Pulsar. Ha, interesting. Vás tady vyházím na chvíli teď. Vzet to je, jo. Dobrý, tak já ho prostě stáhnu. Ať se vyléčí. Jestli to jako jde a nasadíme místo něho tady někoho jinýho. Třeba tebe. Budeš kavrovat mongolský volby? No, tak to už je takovej... Teďko teda jakoby no hate, jo? Vím, že se toho děje poměrně dost. S tím, že taky teďko mám... jako na výběr spoustu věcí, které můžu kavrovat, uvidím. Ještě mi pořád koukám, chybí 4 ty srance. Čau, Kajnesi, vítej zpátky. Přesně tak, jak říkáš. Tak, jdeme na šípy, jo. Max, let's go. Jo, já se tady můžu vlastně vyvolat... Tak makej, Fiolo, dělej. Čau, Kubo. Vítej zpátky. Tak tedy další měsíc za Luthaj. Aha. Takže když já dělám jiný task, tak on se stáhne ke mně. Nevadí. No. Kdy uděláš bojovou lišku, až ji konečně chytím. Ale zeptám se vás, čete, přijde vám, že tahle ta hra je jako kvalitativně v úrovni early accessu? Protože já tam nevím, jak vy, jo? Mně pořád tak nějak přijde, že to je docela nadstandard, jo? Kvalitou. Že jsem až jako hodně překvapený, no. Spíš beta? Jo, beta se tváří, jo, beta bych řekl, že je dobrý. Já, beta bych řekl, že je okej, okay, no. Vypadá to jako Fortnite. Hele, to ti nedokážu si uvěřit, protože jsem nehrál Lego Fortnite. Ale funguje to skvěle, no. Jo, ještě to je... Jo, to jsme toho vlastně ještě moc nevěděli, to je jaký pravda, člověče. Jo, oni prý hodně věcí se vzali z její druhé hry a to byla Craftopia. Takže oni už jeden survival dělali a tohle je nějaký druhý, třetí třeba, jo, chápu. Jako tváří se to, že vědějí, co dělají, no. Tak kolik mám šípů? 35, to by mohlo stačit, ne? Fragmenty. Cancel. Tak a teďka potřebujeme baly, potřebujeme jich spousty. 23 klidně, to je úplně jedno. Craftopia tak byla víc jako Zelda. Jo. To není špatně. Ty vážně bych rád zkusil dneska ještě toho prvního bossa. Mě zajímá, jak moc těžký a jak moc daleko to reálně je tohle. No, uvidíme. Dobrá práce, kámo. Tak, já semka naházím ty matra. Což je klasicky zase kámen, gunpowder. Jo, a ty vejce se pokládám dost těžký. Myslíš tu věž?
No ona je otázka, to je tohle, ne, to není ona. Počkat, tak to mě zajímá, kde by to mohlo? Šípy, dobrý, já se udělám radši ještě víc šípů. Ještě třeba také 20. A vyrazíme. Make sure your parts and equipment are in top condition. Možná, že mě to vážně spustí až po nějaký době. Ale mě to člověče možná pustí až potom, co já sundám toho mamuta v tom lese, že jo. A to je to dá ještě hodně, hodně daleko. Čete, vyhlašuju pauzu, napijte se vody. Hydratujte se, je to zásadní. Tak. Jo, liška, lift. Makej. No a já tady možná zkusím dát ten kindling. Výborně. Tady mi kusím asi ty vole. Lol. Mám po ruce akorát alkohol. Ty vole. Tebe překvapuje. Ne, tak jsme věděli všichni, já jsem si objednával teďko nedávno takovej zajímavý, takovou zajímavou selekci vín. A byl jsem překvapený, co jsou schopní Španělé dělat za kvalitní bílý vína. Což je skoro až jako zarážející, ty vole. Tak, jedem. Let's go. Travel, dáme travel zase zpátky do těch Behemoth Hills. Potřebujeme fakt najít velmi urgentně nějaký tučňáky, jinak tady budeme ještě dlouho. Tak. A tyhle frajera bych docela rád chtěl. Oni jsou fakt nemlevel 3? Jedna. Dva. What the fuck? To padá ze všech vodních tvorů. Jo, tak ale já jsem zatím ještě žádný vodní tvory neviděl. Takže to může být... A, další vejce. Nádherná práce. No je teda pravda to, že tady ve vodě nejsou fakt žádný mobky. Což možná je trošku škoda. A zase ona se taky ta mapa generuje nějak, takže... Jo, tak jdeme zkusit jednu věc, jo. Hele. Můžu na něj jezdit? Locked. Aha, jo. Takže tohle se odemyká až po nějaký době. Skvělý, to jsem chtěl vidět. Proč nezajdeš s Mirkou ochutnat na vína na jejich Moravy? Já jsem, prosím tě, bývalej skoro sommelier. Já jsem akorát nedodělal zkoušky. A já znám salon vín velmi důkladně, takže já naše lokální vína znám. Akorát jsem chtěl to prostě zkusit. Nicméně ano, jako to tam rozhodně řekl, že velmi preferuju lokální vína oproti těm zahraničním. V technologii to je. Jo, takže ty si musíš vykraftit sedlo. Aha. Yes. Ty můžeš poslat mobky na jatka?
Bechert Pals byl not return. Ježiš, to je super hra. Nejlepší hra. Kámo. Co k tomu říct, ty vole? A čete? Vidíte ho? Ty, oh shit, kámo, to byla taková rána. Pojď, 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 pojď. Nice. Nightwing. Nese nově narozené Pokémony do hnízda. A vychovává je jako pěstoun. Potom, co se mláďata vylíhnou a vyrostou, tak je sní. Nejlepší videohra. Nejlepší videohra, kámo. Takhle si přesně představuju Pokémony. Konečně Pokémony, které jsou pro děti. Ty krávo, to je psí videohra. To je drsnej biznis. Žádný sraní s tím. Taková moderní kukačka? No počkej, ale kukačky snad nezabíjejí své mladý, ne? Nebo jo? Ale konečný tam máme. Konečně. Na tom ptákovi můžeš lítat? Hele, to ještě pořád nevím. Já bych řekl, že časem jo. Yes, kámo. Tak přátelé, moji subové, kdo bude chtít být moje liška? Jo, já už je koukám, v parky nemám, takže jsou doma. Jo, tak se zatím hoďte, protože já se tam za chvíli vrátím. Damare. Damare a hochy, tak si hoďte vy dva. A tady koukám celý ohromný areál a tohle je ta věž? Jo, takže tohle je ta pokémoní věž. Která je tady tak těžká, jo. Nice. Dej toho chymu? OK, dohodnu to. No, konečně. Výborně, level up. A ten byl čtvrtý. Stamina plus. Taky se to ukazuje stamina is king. Já byl asi koukám šetřit šípy. Tam jich málo. Kolik máš zvířat? Už spousty. No, spousty. Jako třeba 15 druhů, no spousty, no. Není to asi úplně spousty. Mám nějaký pokebaly? Ještě mám. Ježišmarja. Pět, nice.
Tak jsem dorazil, to je reálná pokémoní hra. Hele, tohle to jsou pokémoni slash arc a je to naprostý banger. Jako každá mechanika v té hře je hotová, no hotová, jako ta hra není ještě hotová, to je early access a je to lepší než pokémoni. Kámo, je jediná porovnatelná hra s tímhle, tak mi přijde, že třeba Pokémon Emerald, ale v době, kdy to vycházelo, jo. Jako fakt je to totální banger tahle hra, totální. Au, au, au. Nechybí náhodou ještě jedna kočka? Ne, nechybí. Jo, výborně, tam je ten Syndicate Tower, takže. Já si dojdu pro Quick Travel. V této hře by mohlo být velký potenciál. No představ si, kámo, že ta hra má multiák, tohle by mohlo být úplně v pohodě MMOčko. Seba. Ano, mami? Cože? Já jsem takovýhle hře jako dítě sněl. No já se hlavně člověče myslím, že doslova, kdyby Pokémony dělal kdokoliv jiný než Nintendo, tak už to MMOčko dávno existuje. Dávno existuje. A já tím teďko nechci říkat, že Nintendo je úplně schopný, to bych zase řekl, že je dost neférový. Ale rozhodně se s tím mohli poprat. Víte, co se vám spadnul. Koupíš si to PS Portable? Myslíš portál? Já se asi počkám třeba půl roku a pak se na tím zamyslím. Docela bych tu konzole doma mít chtěl. Je to asi jediná konzole, která mi chybí. Kromě sly. Jo, tam jsou další lišky, tak já se pro ně rovnou podívám. 10 jich mám ještě. Je to obrazovka na konzole? Tak prostě. Jak jsme se o tom bavili, že jo? Chce se pak semka vracet zpátky? Ty lešky jsou celkem zásadní a já myslím, že ji opravdu chci. Fox Park. Když je aktivní, tak se ekvipne do hráče a transformuje se do velikého flamenometu? Jakože ty tu lužku držíš a ona... lol. Ježiš, tohle je hra, ty vole. To se úplně zbláznil. Berries. Ano. Jaký je cíl této hry? No hele, hochy, je to survival podobně jako Ark. Takže zeptám se jinak, jaký má Ark ultimátní cíl? Já vím, že tam jsou nějaký kampaně a že tam je nějaký příběh. A tady zatím jsem na nic takového nenarazil. Kromě teda toho, že ty prostě sbíráš pokeše a porážíš trenéry. Takže podle mě to nějaký základní příběh mít bude. Ale nebude to asi úplně ta hlavní věc. 18. Ale. Ark není early access, Subnautica taky, když vyšla v early access, neměla příběh. Jo, to je pravda, Subnautica taky neměla příběh, ano. Tohle je velmi dobrý point. Že oni postupně ty hry pochytali nějaký příběh. A je pravda, že vlastně Forest taky nebyl hotový, když vyšel, že jo?
No on ten forest není hotový do teďka, jo, ale... No, ty vole. Ty krávo. Shit. Deset procent? Nice, tak aspoň ta jedna, ty bláho. Jo, z těch velkých objektů jsou docela hodně velký XP. Další. 13 šípů. Dobrý, tak tohle je last. Tohle je last a jdeme se portnout zpátky, začíná být tma. Ne, ne, jenom toho Vixiho vezmem. Hmm. Ok, zpátky. Jdem. Hele, soula, kámo, tak to si ještě vezmu. VTF, oni mají mini? Kdo dá těm ptákům mini? Fiolo, co tam děláš, vole? What the hell? To je za mobky, bože můj. Jo, takže oni než aby se se mnou kamarádi, tak radši spáchají sebevraždu. Rozumím. Ok, tak to je zajímavý, to je zajímavý. Nicméně pochopitelný. Jinak teda čete, ještě buďme úplně féroví, přijde vám těžší v téhletí hře udělat kombat nebo příběh? Já bych řekl, že kombat. Ta hra má výborný základ a teď už zbytek je fakt jenom otázkou času, podle mě. Čau, Fry. Jak žiješ, chápce? Tamhle je ten quick travel, možná bude rychlejší se vrátit zpátky do Grassy? Ne, já to vezmu takhle. Proč to je Fiola in danger? Zajímavé. Jo, a tohle jsou ty noční sráčové, jo. Ježiš. Ne! Čiž já jsem taky byl. Dobrý, takže znova. Aha, to byl můj poslední šíp. Výborně. Hukrates. Další. A můžeme konečně jít, kámo. No, dobře, ještě toho Dreama vezmem. Snad, jo, proč je to ještě tolik? No, protože on je hituje vždycky ten, vždycky Fiola je hitné. A mě nedapadlo, že on jakoby zkusí, on je skoro dorazí. Otázka, jestli potřebuje takováhle hra příběh? Hele, to je strašně jednoduchý, tak zkusím ti dát nějaký příklad, když tady máme Fiolu v chatu, jo. Black Hole je hra, která je vlastně celá postavená akorát okolo paclí. Nějakých. Ty řešíš žádanky. A to je všechno. Potřebuje taková hra příběh? Ne.
Ale když ty hře dáš příběh, tak spousta lidí, kteří nemají rádi, anebo je nezajímají logické hry, tak tomu můžu dát šanci. A mně přijde, že tohle je podobná situace, kdy hrozně moc lidí, kteří třeba hrajou pokémonní hry, tak nemají rádi survivaly. Ale v momentě, kdy ty z toho uděláš hru o pokémonech, která je zároveň survival, tak seš najednou úplně někde jinde. Ty vole, zkusíme to zabít. Já mám jeden pokébal pro něj. Au. Ty vole. Ne, mě zabije, já myslím. Snad to stihnu. Výborně, kámo.